Zlepšená verze do kategorie 2, to znamená specifikace L4 a posádka Jan Sikora a navigátor Vítě Hous. Máme tady Honzu Sikoru, v loňském roce tady bojoval o teoretické ještě první místo v rámci mistrovství. Letos už první místo je rozdáno. Dobrý večer. No tak samozřejmě loni to bylo jenom teoretické první místo, ale letos to druhé místo může být. Jsme tady na domácí půdě moravských borců, takže určitě to nebude souboj jenom s Romanem, ale Míra Jakešil je s krásným útem, je tady doma. A Jarda, který tady byl přede mnou, tak určitě tady bude taky rychlej. Takže uvidíme. Už další dobu a Hous tedy nahrazuje absentující a zraněnou Martinu Škardovou. Thank you.
Sikora a Vidhoušť, vozidlo Mitsubishi Lancer Evo 9, třídě R4. Znova tedy poprosíme o převzetí nebo vystoupení a převzetí poháru za třetí místo v rámci klasifikace vozu třídy 2. Blovicko-Otrokovická, zlínská posádka. 9. ročníku PSG Partner Rally. Tak, máme tady od fanoušku mechaniku, máme tady sprchu.